A čus, vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Geometry Dash. Nemám ho placený, ale budu ho mít. Ty, co vás to nebaví, tak mi to napište do komentářů. Tady už mám Stereo Mendis na 100% a Back on Track na 100%. A teď zkusím vyhrát Polargeist. Je ta písnička úplně znervózňuje. A nevím proč. Vždycky, když jsem třeba na 50%, tak mě to musí hodně naštvat. A když tak, má ho placený na iPadu, ale tady ho nemám. iPad jako mobil, jenomže větší tablet. Pro ty, co z vás neznají iPad a mají třeba Samsung. Lidi, nějak mi to jde. Škoda. Jo, a omlouvám se za to, že jsem nenatočil poslední 4 nebo 3, teď nevím, týdny video, protože jsem neměl čas. Jen tak pro info. What? Jo, tak si dáme třeba Can't Let Go. Ne, bass after bass. Topí. Tak to není dobrý.